Milí diváci, vítáme vás u dalšího dílu magazínu Co je nového. V úvodu zamíříme na Malovskalsko, kde se o víkendu odemykala řeka Jizera. Ve druhém vstupu vybereme spolu s inženýrem Josefem Součkem nové dřeviny pro naše město a v zápětí se již vydáme za dětmi do mateřské školy, ale i do sportovního centra Semily. Vyhodnotíme půlroční snažení žákovských týmů v rámci projektu Příběhy našich sousedů a na závěr zamíříme do kulturního centra Golf za dětmi, které nestárnou. Podíváme se na festival Patříme k sobě. Hned trojí odemykání Jizery se o uplynulém víkendu uskutečnilo na Malovskalsku. My jsme s kamerou nejprve navštívili žlutou polovárnu, kde se odemykalo tak říkajíc ve velkém. Já už každý rok opravdu čekám, kdy přijde ta pozvánka, kdy to nastane, protože tenhle ten symbol zahájení i vodácké, ale trochu i turistické sezóny na Malovskalsku a v Českém ráji je úžasný. A dneska tedy organizátoři si objednali překrásné počasí. Takže já už jenom přeju všem, kteří tady poskytují ty služby, aby měli úspěšnou sezónu, aby měli hodně návštěvníků, kteří budou ohleduplní, slušní, kterým se bude v Českém ráji líbit. A samozřejmě nejenom Jizera, ale celá Greenway Jizera je tady pro nás. Takže krásnou turistickou sezónu, krásné jaro i léto. Odemykání Jizery se na tomto místě koná již tradičně a nebylo tomu jinak ani tentokrát. Symbolický klíč od řeky putoval na místo olympijskou štafetou přes lanové centrum a koloběžkou až k lodi. Řeku pak odemkl starosta Malé Skály Michal Rezler, když jej do proudu na kánoji zavezl Martin Bauer ze společnosti Sandisk provozující žlutou plovárnu. V areálu plovárny byl připraven bohatý doprovodný program a nechyběl ani horkovzdušný balón. Zatímco na žluté plovárně se odemykalo se vší parádou, my jsme zamířili na místo nedaleko Boučkova statku, kde jsme si spolu s Ivanem Rumpíkem vychutnali tento obřad zahájení vodácké sezóny v duchu, řekněme, až intimním. Milí přátelé, ano, odemýkáme řeku Jizeru, třikrát otočíme klíčem a řeka je odemknutá a připravená nám, vodákům, sloužit. Ahoj! Sobotní slunečné počasí přálo nejenom vodákům, ale všem sportovcům bez rozdílu. A tak se do přírody v tento den vydali všichni ti, kteří ke svému životu nějaký ten pohyb potřebují. Na Malé Skále se jezdilo na raftech, kánojích, kolech i koloběžkách a do nedalekých suchých skal se vydali běžci, výletníci i horolezci. Příroda v tento den nabídla nečekané výhledy do okolí a nás zaujal výhled na Panteon, který je po několikaleté nucené přestávce znovu otevřen pro veřejnost. Tyto záběry, jak jste jistě poznali, již patří semelskému sídlišti na Olešce, kde v posledních dnech konečně začala ta radostnější fáze projektu revitalizace, a to vysazování nových dřevin. Souběžně s pracemi na Olešce pokračují i práce v parku na ostrově, kde jsme v tomto týdnu zastihli autora projektu, inženýra Josefa Součka. Toto je jenom část toho materiálu, který sem přijde, je to zhruba polovina, možná o něco menší kus než polovina, a jsou to zejména jírovce, lípy, vrby převislé, nějaké javory a duby. Pak je tu nějaký šeřík a bříza. To ostatní ještě je, jo, cercidifilum japonicum ještě. To ostatní ještě ve školkách. Co je to japonicum? Japonicum to je, každý ten strom má rodovej a druhovej název. Ten druhovej název říká třeba něco o vlastnostech toho stromu nebo o jeho původu, takže japonikum znamená, že i z Japonska, čili česky by to bylo zmarličník japonský, cercidifilum japonicum. Zajímavý to bude na podzim, on má takový okrouhlý listy, který na podzim barvějí žluto-červeně,
A když opadávají, tak mají takovou specifickou vůni po cukrový vatě nebo makových buchtách. Je to docela zajímavý strom, který tady bude na několika místech. Jinak ta kvalita těch stromů se odvíjí od toho, jak vypadají teda. První, na co se musíme zaměřit, je ten kořenový bál. Jestli je dostatečně velký, jestli je dostatečně pevný. V těch školkách je to tak, že zhruba každý dva roky ten strom je obrytej a to drobný kořenový vlášení zůstává v tom balu tím pádem, čili má dostatečné množství výživy na to, aby se potom chytnul na tom stanovišti. Takže první je ten bál. Ten je v pořádku. Vlastně ve všech případech. Další věcí je kmen. Ten kmen by měl být průběžný, rovný, bez nezacelených rán. To znamená, ty rány by měly být zacelené na tom kmeni, jako jsou vidět tady. Samozřejmě, čím jsou menší, je to lepší, ale je to živý materiál, takže občas tam ty zacelené rány vypadají takhle, ale to není na závadu. Další věcí je koruna. Ta koruna zase má být symetrická, souměrná, s rovnoměrným počtem těch větví, který nějak dotváří tu architekturu už toho mladého stromu a časem z něho budou ty velké kostelní větve. Jeden terminál z pravidla, pokud jsou to stromy přímý, rovný, který se nezastřihává. To by bylo k té kvalitě. Potom při té vlastní výsadbě samozřejmě, protože přece jenom nějaké ty kořeny, i když se to přesazuje, jak jsme si říkali, a ten bal se zahušťuje, tak nějaké ty kořeny se tomu stromu vemou a je to určitý stres to přesazení. Čím je ten strom větší, tak ten stres je taky větší samozřejmě. Ještě mi řekněte, promiňte, jak dlouho trvá, než si strom zvykne na nové stanoviště? To záleží na péči, ale tyto stromy běžně, řekněme, rok stojí a potom by měly mít normální přírůst a měly by vypadat normálně. To znamená normální velikost listů, ne takovýhle listejčky, normální přírůst, ne něco zakrnělýho a tak dále. Čili rok, maximálně dva můžou stát, pak by měly růst. Měli jsme vlastně i Olešku, kde už jsou nové stromy. Jsou všechny na Olešce, je to hotové? Ne, není to hotový, rozhodně tam nejsou všechny keře. Respektive zatím tam nejsou žádný keře a stromů je tam polovina možná, nejenom na Olešce, ale i v těch ostatních lokalitách, jako polovina jich ještě na deponii a postupně se vozí a sází. V úvodu vysílání jsem slíbila, že se dnes vypravíme také za dětmi do sportovního centra Semily. Než tak ale učiníme, podíváme se za nimi do mateřské školy pod Vartou, kde v tomto týdnu, tak jako v dalších mateřinkách v Semilech, proběhl každoroční zápis. Je tam kravička? Karolinko? Je, výborně. A jak dělá kravička, víš to, Karolinko? Bo, no ty jsi šikovná. A jak je miminko od kravičky? Mami, no. Jehna. Ale. Skoro. Bombonek. Ten už zase teta schoval. Jo. A najdeš mě tady kohoutka ještě? Tady. Tady je kohoutek. A jak dělá kohoutek? Kiki. Výborně. A ještě tam jsou nějaká jiná zvířátka? Tady jsou kuřátka, pipipi. No výborně. A ještě? Je tam něco ještě? Nějaké jiné zvířátko? Třeba vidíš myšky někde? Tam jsou krásné myšky dvě. Jdi na pohybu, tady jsou. Vidíš je? Tady kolem. Jsou to myšky? Opravdu. Opravdu? A má ten, podívej, jaký má myšák kalhotky. Jaký jsou ty kalhotky? Červený. No teda Karolínko, ty už můžeš jít do školy, ne do školky. Nyní už se spolu s dětmi vydáváme do sportovního centra. Proč právě tam? Na to nám jménem všech pořadatelů odpoví Jana Pavlatová. Takže po roce zase ve sportovním centru, zase s Janou Pavlatovou. Kolik tady dneska bude dětí a co je to vlastně za akci? Dobrý den, já vás tady vítám. Tak letos, jak jste říkala, po roce jsme se tady sešli s dětmi z mateřských školek, aby jsme společně se zazávodili. Všechno budeme počítat časy a pak ty nejlepší dostanou odměny a diplomy. Letos se tady děti sešly z mateřských školek z Luční, ze školky z Benešova a ze Slané. Takže máme 6 družstev, no a uvidíme, který budou ty nejšikovnější a vyhrajou.
Tak teďka jste akorát dozávodili děti. Jaký to bylo? Bylo to hodně napínavý a hodně těžký? Bylo. A co bylo úplně nejtěžší? Tak já bych to tak asi viděla na to válení sudů možná. No, to válení sudů asi. No a kolikáty jste doběhli, víte to trošku? Byli jste rychlejší? Ne, zas tak ne. Vážené dámy a pánové, milí žáci a studenti, je mi velkou ctí účastnit se zahájení už druhého kola Příběhu našich sousedů, která vychází z celonárodního projektu Postbellum. Děkuji všem organizátorům, aktérům a spolupracovníkům a pedagogům, ale samozřejmě nejvíce mladým žákům a studentům, kteří jsou ochotni věnovat svůj čas historii a samozřejmě v základní podstatě tohoto projektu, což je osobní setkávání se staršími lidmi, ke kterým nebyl osud v minulém století úplně spravedlivý. Dnes si možná dovedeme obecně představit hrůzy druhé světové války i nespravedlnost a křivdy a trýznění totality. Máme knihy, máme fotografie, filmy, muzea, hmotné památky i mnohé příběhy hrdinů. Ale jen stěží se podaří poodhalit skutečnou pravdu, skutečné pocity a reálnou atmosféru obyčejných lidí, našich otců, dědů, babiček, sousedů. A už vůbec nemáme šance nahlédnout do nitra běžných účastníků druhé světové války a obyčejných každodenních hrdinů, kteří tak či onak trpěli válkou, okupací nebo následným komunistickým režimem. Položíme si otázku, je toto všechno ztraceno, anebo není. A já doufám, že není, protože díky již zmíněnému sdružení Postbellum a díky organizátorce semilské sekce, paní slečně Anešce Navrátilové, samozřejmě díky zapojení šestice týmu z 30 žáky ze základní školy Františka Ladislava Rígra, Ivana Olbrachta a gymnázium Ivana Olbrachta, máme v druhém ročníku Příběhu našich sousedů zachycenou dramatickou životní zpověď česti občanů, kteří jsou místní, které známe, ale sami uvidíte, jak velice povrchně. V rámci projektu Postbellum jsme se 10. ledna roku 2015 setkali s panem Stanislavem Hlavou, který nám přivyprávěl svůj životní příběh. Pan Hlava se narodil 22. prosince 1926 v Boskově. Navštěvoval obecnou školu a poté ještě rok školu měšťanskou. Žil v zemědělské rodině. My jsme v kyně Jitřinka v Semilé, kde právě dnes probíhá odpoledne s příběhy našich sousedů. A příběhy našich sousedů se váží také s Postbellum, potažmo s paní Hanou Hniličkovou, se kterou jsme mluvili už v loňském roce. Takže kratince nám připomeňte, co je to Postbellum, co jsou to příběhy našich sousedů, popřípadě jakými změnami to za ten rok prošlo. Děkuji. Tak Postbellum je nezisková organizace, která se zabývá tím, že navštěvujeme pamětníky a natáčíme rozhovory celoživotních vzpomínek. Budujeme sbírku Paměť národa a ta sbírka k dnešnímu dni čítá přes 3000 publikovaných vlastně svědectví a další tisícovku pamětníků máme už v té naší databázi Paměť národa a čekají na zpracování toho svého příběhu. A projekt Příběhy našich sousedů je vzdělávací projekt, ve kterém se snažíme učit žáky nejvyšších ročníků základních škol a těch nižších ročníků, případně středních škol, tu naší práci, to znamená úkolem dětí v tom projektu je nejenom se setkat s pamětníkem, ale také ten jeho příběh zpracovat. To znamená, děti mají možnost ve spolupráci s námi navštívit studio Českého rozhlasu v Praze, kde si tu nahrávku, kterou pořídí s pamětníkem, sestříhají do rozhlasové opravdické rozhlasové reportáže, ale potom pracují dál a jejich úkolem je vlastně předstoupit před publikum a to bude právě dneska to slavnostní odpoledne tady v Semilech v kyně Jitřenka. To slavnostní odpoledne v kyně Jitřenka není poprvé, po roce je to podruhé. Vidíte nějaký vývoj v tom, jak se děti třeba zlepšují, jak dokáží uchopit příležitost, která se jim nabízí? My vidíme obecně vzestupnou tendenci tam, kde ten
projekt běží už po druhé. Nám se vlastně podařilo ten projekt realizovat dvakrát na třech místech v republice. Jedno z nich jsou právě Semily. I v Plzni, i v Praze 6, i v Semilech. Vlastně to druhé kolo bylo lepší, jo, v něčem. Rozhodně děti si myslím, že asi, nevím, nejsou to stejné děti, že jo, ale možná se poučili z toho, co viděli na internetu, z těch prací svých předchůdců, chtěli je třeba nějakým způsobem trumfnout, možná, že v tom hraje ta soutěživost určitou roli, ale skutečně tam, kde jsme podruhé, ta kvalita výstupů dětských týmů jako je na vzestupné úrovni, takže já z toho mám samozřejmě radost a tím víc mě to jaksi posiluje v té práci a v tom úsilí, abychom získávali podporu měst i tam, kde už jsme projekt realizovali, abychom v něm pokračovali a stala se z něj vlastně nějaká tradiční třeba součást školní výuky. Dá se říct na jednom podlaží, třípatrový postele, zima jako v Morně, protože my jsme nastoupili v prosinci a v lednu byly možná 20-stupňové mrazy. Okna rozbitý. No teplo tam nebylo. Jak se vám pracovalo se semilskými týmy a kolik jich vlastně bylo? Tak týmu se zúčastnilo 6 a mě se s nima vlastně spolupracovalo velmi dobře, protože já jsem vlastně byla v kontaktu především s jejich pedagogy a ty jsem motivovala, popoháněla, kdyby mají co poslat a jak mají co provést a všichni pedagogové i děti byli velmi, velmi snaživí a všechno odevzdávali včas, takže já jsem naprosto spokojená. Já vím, že typy na osobnosti, které by se měly oslovovat, přichází převážně od vás, od koordinátorů. Jak to bylo? Povedlo se vám to snadno nebo to bylo komplikovanější? No, je taková zvláštnost, že v těch Semilech těch pamětníků, kteří by se nám do tohoto projektu hodili, není zas až tak mnoho. Nebo pokud o některých diváci ví, tak by nám klidně nějaké typy ještě mohli dát. Ale vlastně jsme hlavně získávali ty typy od mého tatínka, ředitela státního okresního archivu, který prohledával různé spisy a databáze a dal nám různé typy. Takže jsme potom obvolávali pamětníky a kdo si na to troufl, toho jsme do projektu zařadili. A na náš dotaz, co by chtěl pan Doubek vzkázat budoucím generacím, odpověděl s úsměvem. Všeho se zúčastňovat, protože potom jedině získá ta mladá generace přehled a je pro tu vesnici nebo potažmo pro to město přínosem. Ale mladá generace to má dělat, protože my starý už máme jen přihlížet. Odpočívat a přihlížet, no. Příprava takového projektu nebo i práce na něm je určitě časově náročná. Zkusila jste si spočítat, kolik to dalo dohromady hodin? To jsem teda neskoušela a asi to ani zkoušet nebudu, protože je to opravdu hodně práce a spousta práce je i v tom, že na to člověk neustále myslí, neustále něco má v hlavě, neustále si říká, jak by to mohl udělat líp, co by na tom ještě jsme mohli změnit, jak to vůbec představit, aby tomu lidi rozuměli a jak to udělat taky, aby to ty holky bavilo, že? Aby ten tým trošku tím žil a aby pracovali tak, jak člověk chce, aby pracovali. No, takže to je na tom asi nejnáročnější potom. A kdybyste mohla teda vzkazat něco dětem na příští ročník, co jim to přinese? Proč by se měli přihlásit a proč by se měli pracovat? Tak přinese jim to spoustu zážitků, poznají nové lidi, poznají, že je spousta lidí, kteří třeba si myslí, že věkově si s nimi nemají co říct, nebo je to úplně jiná generace, ale přitom jim najednou můžou sdělit příběh, který nikdy neslyšeli, neznali ho a vždycky ty děti z toho příběhu jsou překvapené, že prostě někdo v jejich okolí zažil něco takového, co je, si myslí, že potkat nemůže. A já jim teda přeju, aby je to opravdu nepotkalo něco takového. Díky vzpomínkám pamětníků a úsilí žáků a pedagogů před námi na malou chvíli ožily nelehké životní osudy Bohuslavy Aleny Vojtíškové, Stanislava Doubka, Oldřicha Kolzerta, Josefa Kordíka, Josefa Plívy a Stanislava Hlavy. Závěrečné práce žáků umístěné již nyní na portálu www.příběhynašichsousedů.cz i jejich vystoupení na slavnostní prezentaci hodnotila odborná porota, která tento rok neměla lehké rozhodování. A tak se rozhodla udělit hned dvě první místa. Na nich se umístily dva týmy ze základní školy doktora Františka Ladislava Rígra pod vedením paní učitelky Dany Andrejskové a Jany Hejdukové, které zaznamenaly příběhy Břetislava Plívy a Bohuslavy Aleny Vojtíškové.
Jak se vám líbilo, jak ten váš životní příběh žáci zpracovali? Líbil se mně ten příběh, no. Myslíte, že to těm dětem něco přineslo? No, já jsem jim toho doma řekla víc. Pochopitelně, co jsem ani nechtěla do ovzduší. A tak si myslím, že trošku jim to přineslo. I když, víte, skutečnost prožít a něco slyšet je něco jiného, že? Jenom si přála, abyste nevěřili všem komunistům. Abyste nezapomněli, kolik všech estébáků a lidí napomáhalo, aby mohli ničit ostatní lidi a abyste v životě nad maličkostmi jenom mávli rukou, abyste byli silní a svůj úděl, který v životě dostanete, dokázali unést do konce. Poslední dnešní reportáž již patří festivalu s názvem Patříme k sobě, který v Semilech každoročně pořádá Podkrkonošská společnost přátel dětí zdravotně postižených Semily. Letošní festival nese pořadové číslo 18. U příležitosti zahajovacího koncertu se na pódiu kulturního centra Golf kromě účinkujících objevily také dvě herecké osobnosti. Ivan Vyskočil, který předal pořadatelům sponzorský dar společnosti Buslaň Semily, a dlouholetá patronka festivalu Miriam Kantorková. Blíží se závěr dnešního pořadu a máme tady pozvánky. Za tou první se pojďme podívat do Waldorfského lycea, kde nám Anna Korytářová představí součást své maturitní práce – výstavu Zmizelé Sudety. Zrovna se nacházíme v prvním patře Waldorfského lycea v Semilech. Já jsem studentkou maturitního ročníku, ale to jsem zpracovala projektovou maturitní práci s tématem Sudet. A při studiu materiálu k této práci jsem narazila i na knihy společnosti Antikomplex a podívala jsem se na jejich internetové stránky a zjistila jsem, že vytvořili výstavu s názvem Zmizelé Sudety a tuhle výstavu máte teď možnost vidět u nás ve škole. Výstava je fotografická, takže vždycky jsou tam dvě fotografie z jednoho místa. První byla vyfocená v období před druhou světovou válkou a během ní. A druhá fotografie byla vyfocena zhruba v období od roku 2002 až 2009 na tom stejném místě, takže jako návštěvníci budete mít možnost srovnat, jak se dané místo v Sudetech za ty desetiletí proměnilo. Výstava je otevřená až do konce dubna a já doufám, že vám její shlédnutí přinese inspirativní zážitek. Takže neváhejte a přijďte se podívat k nám na lyceum, prohlédnout si, jak to vypadalo v Sudetech za dob, kdy tam žili Němci a jak to vypadá dnes. Další dnešní pozvání patří 66. pořadu z cyklu Setkávání, kde se tentokrát setkáme s Jizerkou. Ptáte se proč? Protože právě Jizerka v tomto roce slaví své jubileum. Tak tedy nezapomeňte a přijďte si hudebně zavzpomínat do sboru doktora Karla Farského ve čtvrtek 23. dubna v podvečer. I poslední dnešní pozvánka má v podtitulu Notový zápis a malé jubileum. Tentokrát se váže k sobotě 18. dubna a kulturnímu centru Golf, kde se uskuteční v pořadí již 10. ročník Country Festival. Přijďte si užít večer plný kvalitní bluegrassové hudby ve společnosti skupin Fámy, Na modro, Stop Time a Modrotisk. Těšíme se spolu s vámi a přejeme vám krásný týden.